Proud nulovým vodičem. Začnu modelovým příkladem. Máme nějakou administrativní budovu, v té administrativní budově byla vybudována nová serverovna, v té serverovně je například 30 raků, 30 stojanů, každý stojan má příkon 3 kW, dohromady to je řádově 100 kW, proud, který to odebírá, je řádově kolem 150 Ampér. Stavební firma připojovala tu serverovnu kabelem do trafostanice v té administrativní budově. Protože se jedná o administrativní budovu, která má vlastní trasomátor, rozvod je už v soustavě TNS, je rozdělená ten vodič, máme tam zvlášť jeden vodič nulový, zvlášť vodič ochranný. Ale samozřejmě fungovalo by to, ten případ by byl stejný, kdyby tady byl vodič PEN dohromady. Když se ta serverovna spustí, tak ono to chvíličku trvá, ale po určitý době najednou nastal průšvih ten, že začalo tam něco smrdět a přívodní kabel se začal škvařit. Okamžitě telefonát, přijeď sem rychle, něco se děje, a pojďme, co se děje, prostě nám hoří kabel, a tam, no to tam máte nějaký sklad a to nevypadly pojistky. Ne, nevypadly. A co se děje? Co? A říkám, no prostě to jede, a to je blbě zapojený. Ne, není to prostě pořádku, až škvaří se to, nevíme, co se děje. Takže okamžitě prostě průšvih, okamžitě tam člověk prostě přijede, jedná se o serverovnu, tak to se nedá okamžitě vypnout. Když člověk tam prostě přijede, tak první věc se jde podívat, říká, no to někdo si říká, to někdo blbě zapojil, to zapojil všechny ty raky na jednu fázi, je to přetížený. Takže člověk to zkontroluje, to pořádku, běží do rozvodny, v rozvodně zjistí, že skutečně všechno je to odjištěné, že jsou tady pojistky nebo jističe, řekněme 160 Ampér ve všech třech fázích, pojistky nevypadly, nejsou tam řebíky, ale přesto ten kabel je prostě přetížený. Jo, prostě se škvaří, je ten kabel přetížený, je to nepořádku. Člověk třeba si vezme nějaký ampermetr a začne měřit proudy. První fázi měří 120 Ampér. Dobrý, samozřejmě pojistka nevypadla, nic není. Změří druhou fázi, 130 Ampér, no v pořádku, nevypadlo to. Změří třetí fázi, tam vidí 140 Ampér, no to je v pořádku. Ale v okamžiku, když to dá na nulový vodič, tak koukám, ani rozsah toho ampermetru prostě nestačí, jo, je to jenom do 200 Ampér, prostě to nejde změřit. Samozřejmě člověk si vezme nějaký jiný přístroj, který to umí měřit, vezmu si se ten analyzátor, ten umí měřit do 1500 Ampér a najednou prostě zjistí, že v tom nulovém vodiči teče 400 Ampér. Kde se to tam vzalo? Jak to, že tam teče 400 Ampér? To samozřejmě potom ten nulový vodič má na to nárok, jo, protože když je to připojený na 150 Ampér by tam stačilo 50 průřez, 50 mm čtverečních mědi snese nějakých 160 Ampér řádově, ale no, tam teče prostě 400 Ampér, tudíž se člověk nesmí divit, že ten vodič prostě se hřeje a škvaří. Co s tím? Je to vůbec možný? Já to teda vypnu, aby nám to tady nezasmrdilo. Možný to je. Tady na ten případ mám připravenou jednu úlohu v laboratořích, kterou doufám si třeba někdy odměříme. Samozřejmě ten proud, který tady teče tím nulovým vodičem, může být způsoben různým způsobem. Jednak samozřejmě může být způsobený tím, že ta zátěž je nerovnoměrná a je přetížená třeba jedna fáze, nebo je zatížená jenom jedna fáze. Když bude zatížená jenom jedna fáze, tak samozřejmě ten proud se musí někdy vracet a tudíž stejně velký proud poteče v tom nulovém vodiči. Nebo můžou být zatížené dvě fáze a zase tam poteče určitý proud tím nulovým vodičem. Takže samozřejmě tou nevyváženost, tou nesouměrností té zátěže tam může dojít k tomu, že tam poteče proud. Ale v těchto případech by ten proud většinou nepřesáhne nebo nemůže přesáhnout proud v těch jednotlivých fázích. Ale tady se nám stalo to, že nám prostě za to provozu té serverovny najednou teče proud, který je několikanásobně větší, než je proud těch jednotlivých fázích. No a to se může stát a na to máme tu úlohu. Takže ta úloha, kterou mám tady připravenou ve škole, je v podstatě založená na tím, že budeme předpokládat souměrnou a vyváženou napěťovou soustavu, což většinou obvykle je, na kterou připojíme souměrnou zátěž. To znamená, že ta zátěž bude stejná ve všech třech fázích. V prvním kroku tam připojím
připojím tři žárovky, tak já to nakreslím, tak do první fáze přes ampermetr A1 připojím žárovku. Do druhé fáze připojím zase přes ampermetr A2, zase připojím stejně velkou žárovku. A do třetí fáze připojím A3 přes ampermetr A3 třetí žárovku. Ty žárovky všechny tři zvolím stejné, budou stejně velké ty žárovky. Takže tady máme fázi L3, tady máme fázi L2, tady máme fázi L1. A zpátky to propojíme s uzlem zdroje přes nulový vodič. A do toho nulového vodiče vložíme taky ampermetr AN. A tady máme N-kový vodič. My si tedy označím smysly proudu, tak zde si zvolím proud IN v tomto smyslu, kladnou orientaci. Proud v jednotlivých fázích si zvolím s touto orientací. Vysvětlím za chvilku, proč jsem to takto zvolil. Zelený fázi I2 zvolím s touto orientací a v červený fázi, v první fázi, zvolím s touto orientací. Tuto orientaci těch proudů jsem zvolil tak, protože předpokládám, že tady je fázové napětí a že ta šipka napětí je tady, že ta šipka je proti uzlu. Tudíž, když máme spotřebič, tak vlastně ten směr, ta orientace napětí a proudu musí být souhlasná, že se jedná o spotřebič. Proto ty všechny ty tři šipky směřují směrem k tomu zdroji, k tomu transformátoru. No a součet dohromady by to dávalo nějaký smysl, jsem si zvolil tímto způsobem, ale mohu by to samozřejmě taky zvolit v obráceně, je to jedno. A když to zapnu na síť, tak najednou zjistím, že třeba pokud bych si tady zvolil, mám na to připravené žárovky, kdyby ta žárovka měla teoreticky příkon 230 W, tak najednou zjistím, že v té první fázi mi teče na první ampermetr ukáže 1 ampér, druhý ampermetr mi ukáže taky 1 ampér, třetí ampermetr mi ukáže taky 1 ampér, samozřejmě za předpokladu, že ty žárovky budou stejný, a ten ampermetr v tom nulovém vodiči ukáže nulový proud, 0 ampér. No, přesně to odpovídá tomu, jak jste se to učili v základech elektrotechniky, třífázová soustava, pokud ta soustava je souměrná, vyvážená, je na to připojená souměrná zátěž, tak v podstatě tím nulovým vodičem neteče žádný proud. Můžeme si to taky samozřejmě nakreslit, pomocí fázorů. Takže když já si to nakreslím pomocí fázorů, tak řekněme třeba fázi L1 si dám do osy X. Fáze L2 je posunutá o 120 stupňů, ten proud je zde, to je proud I2 a proud I3 je posunut zase o 120 stupňů a je, řekněme, zde. Teďka tady nesledují napětí, protože samozřejmě to napětí může být trochu posunutý, že tam může být nějaký fázový posun, ale ty všechny ty tři proudy, pokud jsou ty žárovky stejný, tak budou posunutý o 120 stupňů. Všechno je to 120 stupňů. Tady taky 120 stupňů. Tady taky 120 stupňů. No a když tady ty tři vektory, nebo fázory, teda správně, sečtu, tak co dostanu? Takže já, když si to přesunu, ten zelený, když si ten zelený si přesunu sem nahoru, to můžu, ten černý si přesunu sem, takže co vidíte, když sečtu všechny ty tři fázory, dá mi to nulu. Tam samozřejmě platí, že proud I1 plus proud I2 plus proud I3 fázor, když to sečtu, musí dát ten proud IN. V tomto našem konkrétním případě, když tam použijeme tři žárovky, které budou stejné, budeme předpokládat, že jsou jenom čistě odporový, že nemají žádnou jinou složku, že jsou prostě lineární, když ve skutečnosti nejsou na začátku, ale to nevadí, to je zanedbatelný, tak výsledek je ten, že součet těch proudů
dá prout nulovým vodičem a to je v tomto případě rovno nule. My se na to můžeme taky samozřejmě podívat pomocí oscilloskopu, takže když vezmeme oscilloskop a takhle si prostě to připojíme na ty jednotlivé fáze, tak si můžeme změřit průběh, jak vypadají ty průběhy. Pokud budeme mít oscilloskop, který má víc vstupů, tak to dokonce můžeme zobrazit na jednou celý, pokud je vícekanálový. Takže když to nakreslím, co se týče okamžitých hodnot, tak já si tady nakreslím časovou osu, tak co se týče okamžitých hodnot, tak to vypadá se tímto způsobem. Tady mám časovou osu, zde budu vynášet proud, okamžitou hodnotu proudu v ampérách a zde budu vynášet buď čas, nebo já to nakreslím spíš sem, zde budu vynášet čas T v milisekundách, případně můžu vyznačit i úhel phi ve stupních. Takže tady na konci, tady budu mít půlce, budu mít 10 milisekund, na konci máme 20 milisekund, co tomu odpovídá 360 stupňů úhel phi. Takže pokud si zobrazím ten první průběh, tak první průběh mám červeně, tak já to tady nakreslím, tak ten první průběh bude mít sinusový průběh, předpokládám, že máš sinusový průběh. Délka periody je 20 milisekund, přesně to odpovídá 50 Hz. Druhá fáze je posunutá o 120 stupňů, takže tady vidíte 120 stupňů, 360, takže tady máme 120 stupňů, tady 240, takže když tady máme 120 stupňů, tak počátek té druhé fáze vypadá tak, že ta sinusovka zase běží zde. To je druhá fáze. A samozřejmě to dokreslím ten počátek. Je zde. Tady označím, že to první fáze. No a třetí fáze je posunutá o 120 stupňů, takže to nakreslím, to znamená, že tady máme 240 stupňů, je to dvě třetiny z 360, samozřejmě tady běží ta sinusovka zde, třetí fáze a tady nakreslím, co vypadá předtím. Takže takhle si vypadají ty všechny tři průběhy zde, tady těch proudů. No, co tam platí? Platí to, že ten součet těch proudů dohromady dává vlastně ten proud tím nulovým vodičem. Takže v našem případě, když tady to, co jsem napsal nahoře, musí platit i pro okamžitý hodnoty, takže I1 plus I2 plus I3, okamžitá hodnota, se rovná IN. Takže my, když si tady vezmeme nějaký okamžik, třeba tento okamžik, a sečteme si ty okamžité hodnoty, tak vidíte, že tato velikost plus tato velikost se rovná tady tomu. Tak tady, když si přenesu sem, dostanu tady tu hodnotu, druhou hodnotu, když si přenesu sem, dostanu tuto hodnotu. Takže vidíte, že ten součet suma i, v tomto případě, co se rovná in, a to se rovná nule. Jo? Tady, když v jakýmkoliv okamžiku sečtu ty okamžité hodnoty proudu, součet dává nulu, tudíž vlastně ten proud tím nulovým vodičem je vlastně nulový. A v podstatě bychom ten vodič tam vůbec ani nepotřebovali, protože tady nic nepoteče. Situace se trošičku změní v okamžiku, když my tam připojíme nějakou zátěž, která nebude lineární, která nebude činná, ale bude zdrojem nějakých neharmonických proudů. Takže nakreslím znovu obrázek. Já už to nebudu všechno tak pečlivě popisovat, takže do první fáze zapojím přes první ampermetr, zapojím třeba zářivku. Jo? Já jsem si teda na to vybral poctivý starý zářivky z těho cvičny, když je vyhazovali do kontejneru, tak jsem si je vzal. Vzal jsem si tři zářivky. Ještě jsem to vyštípal kondenzátory filtrační, tak aby skutečně ten nějaký proud to dávalo. Tady máme fázi L1, tady nám teče proud I1. Do druhé fáze jsem dal stejný zářivkový svítidlo, kreslím zeleně, takže L2, přes ampermetr A2 a zapojím tady to poctivý zářivkový svítidlo 2x58 W,
s elektromagnetickým předřadníkem a v třetí fázi nakreslím to zde, máme zapojenou, ještě dokreslím tu druhou fázi, tady máme proud I2 a třetí fázi L3, ampermetr A3. Zde máme zase to poctivé zářivkové svítidlo, které bylo dříve tělocvičně, v dnešní době už tam máme, když tam máme LED svítidla. Tak a poslední úzel je propojen a úzel je vyveden nulovým vodičem, zase přes ampermetr na nulový vodič N. Zde máme IN. Tak a když to připneme na síť, tak najednou zjistíme, co tam naměříme. Když to připojíme, tak zjistíme, že v první fázi naměříme zase. Ty zářivky jsou zvoleny sválně tak, že odebírá přibližně 1 ampér, nebo budeme předpokládat, že odebírá přibližně 1 ampér. Takže tady ta zářivka bude odebírat 1 ampér, ampermetr A1. Ampermetr A2 ukazuje taky 1 ampér. Ampermetr A3 taky ukazuje 1 ampér. Všechny ty tři zářivky jsou stejný. Takže tady jako vedle, když máme všechny tři stejné žárovky, tak bychom předpokládali, že tady nový proud, ale ejhle, tady naměříme 2 ampéry. Tady naměříme 2 ampéry. Jak to, že tam naměříme 2 ampéry? To už se dostáváme tady k té situaci, kdy najednou tady nám tady prostě mnohem větší proud, než těch fázových vodičích. Jo? A pak se nám to začalo spařit. Takže čím to je? No, je to daný tím, že ten proud, že jsem tady jsme použili zářivku, tak jednak je tam výbojka, jednak je tam velká tlumivka. A ten průběh toho proudu není sinusový. Takže já když to tady nakreslím, tak řekněme ten průběh toho proudu u té jedné zářivky, zase když tady budu mít 20 milisekund, když tady budu vynášet časté, a tady budu vynášet okamžitou hodnotu proudu v ampérách, tak zjistíme, že ten průběh vypadal tímto způsobem. Že ten průběh není harmonický, je zkreslený. Ten průběh je prostě zkreslený. Nemá sinusový průběh. No a co to udělá, když budeme sčítat tři tady ty průběhy, které budou o 120 stupňů posunutý? Tak si to nakreslíme zase. Doufám, že ten obrázek bude přehledný. Takže já si tady zase nakreslím časovou osu. Už to nebudu popisovat, platí, že tady je proud. Tady je čas v milisekundách, případně úhel fi. Takže ten proud v první fázi, kterou jsem si značil červeně, tak když to budu brát od počátku, tak ten průběh bude vypadat tímto způsobem. Pokročuje druhou půlnou. No a protože máme 50 Hz, tak ta perioda samozřejmě trvá 20 milisekund. Nebo 360 stupňů elektrických. Druhý průběh, který jsem zeleně, bude posunutý o 120 stupňů. Takže tady to bude, začne to někde zde a ten průběh zase bude vypadat tímto způsobem. Takže tady ještě nakreslím, že to je první fáze. Tady nakreslím průběh druhé fáze. Průběh je stejný, protože ty zářivky jsou stejný, akorát ty průběhy jsou posunutý o 120 stupňů časově. Teď to dokreslím ještě na začátku. Tak. No a třetí fáze kreslím černě. Tak zase posunutá o 120 stupňů, možná na 240, takže ten průběh je zde. A ještě to nakreslím, jak to vypadá na začátku. A to je třetí fáze. No a zase stejně jako předtím, tady můžeme vyšetřovat. Tady můžu to vyšetřovat tak, že sečtu, vlastně vezmu si nějaký časový okamžik, tak já si třeba zvolím časový okamžik třeba zde. A
A když sečtu ty všechny tři hodnoty, znamená, že tady ty mám na jedné straně, tady to mám záporný, takže tady ty dvě hodnoty si odečtu tady odsaď, že jo, a dostanu tuto hodnotu. Tak najednou to samý můžu udělat třeba, to samý můžu udělat třeba tady. Takže tady vidíte, že ten černý průběh má nulovou hodnotu a tady ty dvě hodnoty jsou stejné, takže ten bod bude zde. A z toho mi vyjde, že ten průběh, ten součet těch, ten součet obou těch všech tří fází, když to sečtu dohromady, tak to bude, ten průběh bude vypadat tímto způsobem. A to je ten průběh toho vodiče N. Takže tady už vidíte, že ten okamžitá hodnota, no respektive takhle, zase, že to IN, okamžitá hodnota IN se rovná součtu I1 plus I2 plus I3. V některých okamžicích ten proud IN je nulovej, ale v každém případě již můžeme prohlásit, že ten proud IN, třeba efektivní hodnota, už se nerovná nule. Už je to nějaká jiná hodnota. Jak se to stalo, tohleto? Jak se to stalo? No, stalo se to tak, že vlastně my vlastně ten průběh toho proudu, tou zářivkou, si můžeme rozložit do dvou průběhů. My tam v podstatě si můžeme zjistit, že tady ten průběh, který je zde neharmonický, můžeme nahradit dvěma průběhy, které jsou harmonické. Já to nakreslím třeba tímto způsobem. Jeden průběh bude vypadat tímto způsobem. Vidíte 20 milisekund, je to první harmonická. A pak tam můžeme ještě dát další průběh. Tady vypadá tímto způsobem. A to je třetí harmonická. To má trojnásobný, tady máte jednu periodu, druhou periodu, třetí periodu. Takže tady to má frekvenci 150 Hz. A to červený, to je ta první harmonická a to má průběh 50 Hz. Takže já když složím tady ty dva průběhy, dostanu z toho tady ten nelineární průměr té zářivky. To je analýza Fourierova transformace a tak dále, že teda říká, že my každý periodický průběh, který není harmonický, můžeme složit z harmonických průběhů. V tomto konkrétně jsem to pro jednoducho složil pouze z těchto dvou průběhů. A přesně tady to odpovídá tomu, co se nám děje v tom obrázku. Že tady vidíte, že v tom obrázku vlastně ten proud tím nulovým vodičem přesně odpovídá vlastně ty třetí harmonický. Má frekvenci 150 Hz, že tady máte jednu periodu, druhou periodu, třetí periodu. Takže vlastně to, že teče proud, v případě, když máme souměrnou vyváženou soustavu, na kterou je připojená souměrná zátěž, ale přesto nám, když teče proud tím novým vodičem, tak je to způsobeno tím, že ten odběr proudu je neharmonický, je zkreslen třetí harmonickou a v tom novém vodiči se vlastně sčítá ta třetí harmonická. Jo, což je prostě ta komplikace. Já to tady nakreslím ještě jednou pro případ, že bychom měli jenom odběr, kde by byla třetí harmonická. Řekněme si myšlenkově, že by tento spotřebič prostě odebíral jenom třetí harmonickou. Z nějakých, prostě bylo by to nějaké zřízení, že by to odebíral jenom třetí harmonickou. Takže já když se to nakreslím, tak jak to vypadá, tak zase si nakreslím časovou osu. Zase tady budu vynášet okamžitou hodnotu proudu, tady budu vynášet čas, řekněme, že tady bude 20 milisekund a tady nebo 360 stupňů. Jo, takže vynáším tam čas na vodorovnou osu, vynáším čas v milisekundách, případně úhel. Jak to bude vypadat? Když tam pustím tu třetí harmonickou z té první fáze, tak označili jsme si to červeně, tak já to tady nakreslím červeně, takže ten průběh vypadá tímto způsobem. To je první harmonická.
pustím tam do toho dovoltovou obrázku, nakreslím druhou, teda první fázi jsem tady nakreslil, první fázi, kdyby ten průběh byl třetí harmonická. Když nakreslím druhou fázi, kde zase bude průběh jenom třetí harmonický, tak kreslím to zeleně a musí to být posunutý o 120 stupňů. Já jsem to nedokreslil. Takže když tady máme 360 stupňů, tak 120 stupňů posunu je přesně tam, kde končí ta první perioda tady toho. Takže tady začnu tím průběhem té druhé fáze. A ten průběh má naprosto stejný průběh. Takže jsem to jen na začátek. Takže tady to je průběh druhé, protože to začíná vlastně v okamžiku, protože když máme tady vlastně 150, když tady máme třetí harmonickou, tak to musí, tak ten, ta dílka té periody přesně odpovídá tomu posunu, těmu 120 stupňů, to tady odpovídá. A když tam nakreslíme tu třetí fázi, kde bude zase ta třetí harmonická, tak to bude začínat zde, že tady máme 240 stupňů, tady máme 120, to se už napíšu, a zase ten průběh bude naprosto stejný. Třetí. No a co se děje, když já to sečtu, abych dostal ten proud tím středním vodičem, tak já to musím sečíst, a když já to sečtu, tak tady vidíte, že dostanu trojnásobek té velikosti, takže dostanu tuto hodnotu, tady dostanu tuto hodnotu, tuto hodnotu, tuto hodnotu, tuto hodnotu, tady to pochází nulou, takže ten proud tím středním vodičem vypadá tímto způsobem. To je proud IN. Takže můžeme prohlásit, že proud IN je přibližně trojnásobek proudu toho fázového vodiče. A tady už vidíte ten problém, proč nám to tady mohlo krásně hořet. Tak bych se ještě vrátil k jedné věci. My si proto můžeme také, jsme se učili kreslit, nebo jste se učili v základech elektrotechniky, kreslit fázové diagramy. A tam je zásadní podmínka je to, že fázový diagram můžeme kreslit pouze pro fázory, které mají stejnou frekvenci. Takže pro tento obrázek, který je zde, ten fázový diagram nakreslit nemůžeme, ale zde bychom ho mohli nakreslit. A jak by to tady vypadalo, kdybych to tady nakreslil? Tak já si nakreslím osy. Tak ten fázový diagram by vypadal jak? No vypadalo by tak, že první fáze, kreslím červeně, by byl třeba řekněme zde. To by byla první fáze. Druhý fázor, ta zelená, by byla stejně jako zde, I2. A třetí fáze by byla stejně jako taky zde, trojka. Takže když to sečtu dohromady, tak co dostanu? Když to sečtu dohromady, dostanu třikrát tady to a dostanu tady to. IN. Proutím středním vodičem. No, takže přesně to odpovídá tady tomu. Ale pozor, tady to nakreslit můžu, protože tady ty všechny ty tři, když jsem nakreslil pro ten případ, že tam je pouze třetí harmonická, tak to můžu tady nakreslit. Tady to kreslit nemůžu. Takže zpátky, aby se vrátil k tomu našemu tady modelovému příkladu. V případě, kdyby tady to bylo skutečně správně zapojené a byly by rovnoměrně zatížené všechny ty tři fáze, kdyby na každou tu fázi bylo připojeno 10 těch stojanů, které jsou přibližně stejný, tak samozřejmě může nastat situace, protože ty raky tam jsou spínané zdroje, může tam být velký podíl třetích harmonických. A pokud tam bude velký podíl třetích harmonických, tak na základě těchto obrázků tady může téct mnohem větší proud. Tady ta situace nastává tehdy, to se tak obecně říká, že pokud máme nějakou neharmonickou zátěž, nebo zatížení neharmonické, který tvoří asi více jak 40% z celkového instalovaného výkonu toho zatížení, tak už se tím musíme zabývat. No, dělá se to jednoduše, dělá se to tak, že v tomto případě, když tam je velký podíl těch
těch spínaných zdrojů, těch té neharmonické zátěže, že ten vodič nulový se zapojí dvakrát, je zdvojený. A pak nemůže dojít k tomu, že by se přetížilo. Takže nelekněte se, když někam prostě přijdete a najednou vidíte, že ten vodič N je zdvojený. To je přesně tento případ. Samozřejmě asi ta situace, že by tam teď trojnásobek asi nenastane, vždycky to bude nějaký kompromis mezi tím, asi nikdy se ten drát nerožaví, tak jak jsem to napisal tady, že by prostě svítil, ale ta izolace nebo ty koncovky nebo ty svorky se můžou skutečně žhavit, takže to prostě zasmrdí. Tady to má ještě dvě věci, které bych chtěl říct na závěr. První věc je ta, že pokud samozřejmě zatěžujeme ty střední vodiče, tak tam vzniká rušení, jsou tam úbytky, proto vlastně v těch administrativních budovách, kde jsou serverovny a podobně, potřebují tu soustavu TNS už rozdělenou přímo od transformátoru. Není dobrý tam používat tu soustavu PEN. A druhá věc, kterou bych chtěl říct, je ta, že my samozřejmě, když měříme v těchto soustavách a podobně, musíme si taky dát pozor, co nám měří ten ampermetr. Jo? Pokud měří efektivní hodnotu, tak je to samozřejmě dobrá věc, skutečnou efektivní hodnotu, tak to tady změříme, ale ty lepší ampermetry umějí změřit i základní harmonickou a skutečnou efektivní hodnotu, která nám potom říká o tom, jaký podíl těch vyšších harmonických tam je. Samozřejmě ty lepší přístroje mají vždycky i zobrazování těch průběhů, protože pokud takhle někde měříme, vždycky je dobré se podívat oscilloskopicky na ten průběh toho proudu. Takže tady je to úloha, co se týče tady měření žárovek a těch zářivek. Když to dobře dopadne, tak si to někdy ve škole vyzkoušíme a skutečně to prostě uvidíte, že jak nám se vlastně v tom středním vodiči objevuje proud a ten proud má frekvenci 150 Hz. Je to třetí harmonická. Děkuji za pozornost.